Ondřej, vrať se to. A tohle je Ondřej Novotný. Ondřej Novotný dneska absintuje. Tak to mi podělej. Já to natáčím. No to teda ani pomůže. Jako jo, ale... Musíš si pořádně, ne? Není to tak. Tohle nemá komentář. To nemá chybu, ale... Ondřej, jak se vyvede dnešní večer? Ondřej, co nám k němu řeknete? Ještě mám pro tebe dárek. Já jsem si s ním jednou ušel. Pro tváru? Ale jen pak Ondřej, to byl kvalitní vtipek. Děkujeme Ondřej. To? Jak vyhrál jsem, to si ho jednu polovinu třetiny. Mě úplně uprdil, ale to vyhrál to. A já se dostávám rozloučit. Ty jdeš? Oh no, říkám, nejde čísla, Dobře, je třeba říct, že Ondřej dneska nepije. Tak to je třetí A, to je dogma, že? Třetí A.